ohýbáte, máte tu vlastně tloušťku plechu, jakou silu má ta mašina tlačit, jakou máte matrici a jakou máte referenční výšku. To si všechno můžete přednastavovat. Pak máte vlastně sekvenci, což je vlastně věta, kterou ohýbáte, kde si můžete volit produkt, můžete si nastavovat, jakou větu, jaký ohýbáte. Máte tady veškeré parametry, co ohýbáte. Jak dlouhý to je, jaký úhel to má být, jakou rychlostí to jede vlastně, jaká šířka toho plechu, to je všechno. Pak máte korekce, kde si můžete upravovat veškerý uhly, co jsou špatně uhlí, okolik vohnout nebo přehnout, což se vlastně nastavuje tady. Stačí napsat úhel, který jste právě naměřil a ono vám to samo spočítá, kolik tam je. Šípkami jdeme dolů, na tento... Se jdete dolů, aha, napíšete, dejme tomu, když máme v sekvenci máme úhel 135 stupňů, ano. Tak si nastavíme v korekci, že jsme naměřili 138, potvrdíme Enterem a ono vám to přidá vlastně na tlaku, aby vám to víc tlačilo. A vlastně v tu chvíli i vidíte tady napravo, kolik to má být původně, kolik to bylo původně, abyste to kdykoliv mohl vrátit zpátky, kdyby něco vlastně bylo špatně. Zase zpátky, tady máte 135 stupňů, tak nastavíte zpátky, kolik jste naměřil a ono vám to vrátí zpátky, nebo to jednoduše vymažete. Nastavíte tady a tady těma dvěma šipkama vlastně vymažete to, co tam je. A potvrdíte to. A ono to v tu chvíli vlastně má původní parametry toho, co tam bylo. Jo, všechno vymazat a vlastně máte tam původní parametry toho, co bylo úplně prvně na tom ohybu nastaveno samo. Potom, když vlastně chcete nějaký program si uděláte a chcete ho načíst, tak si tady kliknete ten list kryt a tady máte seznam, tady je teďka málo programů, ale tady máte seznam všech programů, který tady máte. Tady u toho produktu si napíšete program, jaký chcete, dejme tomu, že si nastavíme program 2, potvrdíte to Enterem a ono ten produkt problikne. Jakmile problikne, tak víte, že je nastavený. A převedete se na sekvenci a máte program číslo 2. Který můžete jakkoliv vlastně uporovat, jakkoliv dělat, ale když dokážete neuložit, například něco ohýbáte a ty zjistíte, že to samý, ale ohýbáte něco dalšího. Pak si jenom nastavíte, že to je další, ohnete to, ale neuložíte. A v tu chvíli, jak příště načtete ten program znova, pak tam zůstane ta původní dílka, co tam byla prvně. Takže pokud neuložíte, tak figuje ta původní. Tak je tam ta původní hodnota, ano. Jakmile to uložíte, už je tam to, co jste uložil. A tu sekvenčnou výšku podle matrice on sám nastaví? Ne. On tam má jako nastavenou, on tam má jako danou, ale to si vy musíte měnit podle toho vlastně, vyplo se to. A to musí to. Tak ano, to je jaký vlastně jednoduše stačí si dát vlastně položit plech na tu matrici, nebo s tím rozníkem a přibližně, dejme tomu ve stejné výšce, jako je ta matrice, ho nastavit. Vlastně, když jezdíte, šlapkou, když jezdíte, ohýbáte, tak ono vám to si jde do té referenční výšky a pak to začne ohýbat na tvrdo. No, takže... Dobre, keby som to sem položil a idem to štelovať, čím pustím, tak pomaly dole. Týmto? Vy to pustíte pomaly takhle, vy si dáte ruční posun, ale jdete prostě pomalu do začátku. A aby som vedel tú výšku štelovať. Teraz keď... No, dejme tomu sem to přijede a odsaď to, pak máte tohle, anebo si tam můžete, když